Pojď sem. Co tam děláš zase? Ty vypadáš. No já, co, pojď sem ty. Ježiši, ona je celá bodlá. Od bodláku, já tě zastřelím, zakousnu, zahryznu. No, ty vypadáš, když máš neštovice, ty čubu, ale. No jo. No jo. No jo. Tak. Tak co vy dvě kobily? Co? No jo, já to vím, co?